Pohádku Kláry Cvachovcové čte Jiří Macháček. O hvězdici, která četla noviny. Tony pomalu otevřel oči. Protáhl si nejprve jednu nohu, pak druhou, třetí čtvrtou i pátou a ospale zamžoural. Nejspíš už bylo ráno, protože měl ukrutný hlad. Jinak se to tady dole u dna moc nepozná, je tu totiž tma. Nejvíc samozřejmě záleží na tom, jak si hluboko. Většina slunečních paprsků se totiž nedostane o moc dál než 200 metrů pod hladinu. A Tony byl právě tam. Ostatní mořské hvězdice měly svoje domky v mělčích vodách, kde bylo víc jídla, ale Tony si hrozně rád přispal a raní paprsky ho vždycky budili moc brzo. A když vstával moc brzo, byl pak celý den mrzutý a nevrlý. Proto si vybudoval svůj dům pod kamenem v bezpečnější hlubině, kde byla tma. Klídek Pohodička. Přesně, jak to měl Tony rád. Nikdo ho tu nerušil a to bylo fajn. Tony si umyl nohy, vyčistil si zuby a podíval se na sebe do zrcadla. Jako každá mořská hvězdice totiž dobře viděl pod mně. Porád si frajer usmál se sám na sebe. Nasadil si klobouk. A vyrazil ven, obstarat si ranní noviny a něco k snídani. Na korálovém útesu už to žilo. Před trafikou byla jako každé ráno velká fronta. I ta nejmenší kreveta chtěla vědět, co se kde v oceánu děje. Vždyť informace hýbou i podmořským světem. Na výběr bylo hned několik titulů: Denníky, Oceánská pravda a Hlubný zpravodaj, a také Podvodní výplach se svými skandálními odhaleními. K dispozici byl i obrázkový časopis H2O pro ty, co se jim nechtělo moc číst. Tony Fronty neměl rád, hlavně proto, že už měl opravdu velký hlad a čekat se mu nechtělo. Ale snídaně bez novin. To by bylo asi jako oceán bez vody. S dovolením, uhněte. Pardon, procházím. S dovolením, rozhrnoval si Tony dost nevybíravě cestu frontou až k panu Langustovi, jedinému prodejci novin na tomhle útesu. I jednu oceánskou pravdu. Skočil do řeči mladému Hugovi Humrovi, který si zrovna objednával jeden výtisk hlubinného zpravodaje. Hugo se okamžitě ohradil. Hle, nepředbíhaj, konec frontu je tamhle. O, no tak, prr, co pak tě doma nenaučili úctě ke starším? Seš mladý, chvilka navíc tě nezabije. Usadil ho Tony. Pak si ale všiml celkové nespokojenosti a naštvaného brblání ve frontě plné předběhnutých krabů, ryb a mořských okurek. Trochu znejistěl, a už trochu smízlivěji dodal. Hlubiny, Hlubiny zpravodaj si nakupuj, chlapče. To je plátek, co všechno vidí až moc černě. No schválně, koukej na ty titulky. V oceánu je víc odpadků než ryb. Plastová krize se prohlubuje. Nebo všichni tu zemřeme. He, vážně? Podle mě nás tě je jenom vyděsit. Depak. Pravda je pravda pronesl Tony. Vítězným pohledem přejel naštvanou frontu, strčil pravdu do klobouku a vyrazil se poohlédnout po nějaké snídani. Nemusel jít daleko. Na úpatí útesu hned pod sasankovým hájem byla celá kolonie škeblí, které snídal velmi rád. Nejprve vytáhl noviny z klobouku a téměř obřadně je rozložil. Hned na titulní straně byl velký inzerát. Velká pacifická odpadová skvrna nabízí nové pracovní příležitosti. Připoj se i ty ke spokojeným rybám prosperujícím ve stínu velké pacifické odpadkové skvrny. Pestrý život mezi odpadky je i pro tebe neopakovatelnou šancí na lepší budoucnost. No prosím, řekl si pro sebe Tony a přitáhl si první chutnou škebli. Tomu říkám příležitost. A vymlaskl škebli na jeden zátah. Další titulek hlásal. Škodí plasty oceánu? Nesmysl. To je kampaň. Nechal se slyšet Konrád Kladivoun z řádu žralounů, zástupce starosty velkého bariérového útesu. Vždyť jsem to říkal, Přitáhl si Tony druhou škebli a četl dál. Mikroplasty čistí zažívací trakt. I plankton už propadl poslední bodě čištění střev těmi nejmenšími plastovými kousíčky. Díky potravnímu řetězci se tak mikroplasty dostanou ke každému obyvateli podmořské říše a ještě dál. Teď Tony trochu znejistil nebyl si úplně jistý, jestli je to dobře nebo špatně. Ale asi dobře. Vždyť kdo by nechtěl mít čistý zažívací trakt, řekl si a vycucnul třetí škebly. Pak si přitáhl další a znovu se ponořil do světa čerstvých informací. Triumf pokroku, četl náhlas. Mariánský příkop jako nejhlubší oblast oceánu, hlásí definitivní napojení na plastový proud. S konečnou platností jsou tak všechna místa v oceánu plně plastifikována. Hmm, pokrok nezastavíš, pomyslel si Tony a utřel si pusu do kusu novin. Najednou se mu v žaludku ozvalo podivné zaškrundání a trochu to píchlo. To, to, poslední škeble. Asi byla nějaká stará, zakňoural. Ale nebyl by to Tony, kdyby ho nějaká taková žaludeční hloupost odradila od jídla. Bez dezertu nelze snídaní považovat za dokončenou. Rozhodl Tony, odložil noviny a zamířil k té nejvypasenější škebli, kterou si vždycky nechával na konec. Zafuněl, odhodil poslední vycucnutou lasturu a svalil se na záda. Abyste rozuměli, to není pro hvězdici zrovna důstojná poloha, protože všichni obyvatelé korálu mu mohli vidět doslova až do žaludku. Hvězdice. Mají totiž pusu na břiše. Ale to nemu to nevadilo. Už se ani nemohl hýbat, byl nadspaný k prasknutí. Urocha, dopolední siesty to jistě spraví, pomyslel si a s pusou do kořán na chvíli zavřel oči. Podívej, co to tam Tony má, ptal se jeden malý mořský koník druhého. A zvědavě nakukovali Tony mu do pusy. No, nevím, moc dobře to nevypadá, je to tak divně barevné, odpověděl druhý. Tak to bych já teda nejedl. Ohrnul nos první a oba rychle vystřelili pryč, protože Tony otevřel oči a začal se obracet na břicho, jak se návězdici sluší a patří. Moc dobře mu tedy nebylo. Ani siesta ho tentokrát nezachránila. Ui, ui. Skuhral Tony a vydal se na kraj korálového útesu, odkud se ponoří domů do hlubiny, kde se snad dá trochu dohromady. Jaké ale bylo jeho překvapení, když se překulil přes okraj útesu a místo, aby začal klesat, jak byl zvyklý, zůstal vyset na místě. Dokonce se mu zdálo, že začal trochu stoupat. Zaskočený Tony úplně zapomněl na své bolení břicha. Šmaja, co se to je? Viděsil se a začal sebou mrskat, tak až mu spadl klobouk. Teď už nebylo pochyb o tom, že se něco děje. Zatímco klobouk spokojeně klesal do hloubiny, Tony pomaličku stoupal k hladině. Rychle vypustil pár bublin aby si upravil vztlak, tak se říká síle, která nadlehčuje věci ve vodě, zastavil se, ale jen na chvíli. Pomoc, volal Tony, až se kolem něj zhluklo pár zvědavých ryb co to vyvádíš, Tony? Ptali se. No nevidíte, stoupám, odsekl rybám Tony. A proč stoupáš, Tony? Divili se ryby. No to bych taky rád věděl. Chtěl jsem na dno, ale nejde to, cítím se tak nějak nafouklé. Malá rybička pošeptala do ucha větší kolegyni. Je fakt, že trochu nafoukaný je Tony od jak živa. Velká ryba se uchychtla. Na tom přece není nic k smíchu, situace je smrtelně vážná, co pak to nevidíte? Urazil se Tony. Neplavejte tady, dělejte přece něco, zastavte mě, poroučel. Velká ryba se podívala na malou, pak na sebe kývli a rychle zmizeli za útesem. No tak to vám pěkně děkuju, volal za nimi stále stoupající Tony. Co teď se mnou bude? bědoval a přitom cítil, jak ho voda nadnáší směrem k hladině. Zkusil ještě vypustit nějaké bubliny, ale moc mu to nešlo. Hrůzou zavřel oči. Neboj, Tony, všechno bude v pohodě, ozval se ale pod ním hlas velké ryby. Tímhle tě chytneme za nohu a to by mělo celou věc vyřešit, alespoň dočasně, doplnila malá a začala mu na nohu přivazovat řasu. Ale ne, to je moje drbací noha. Drbu se s ní, když mě někde svědí, protestoval Tony. Tak za tuhle, zeptala se malá ryba. No to, to, to chyné, tahle mi dorostla teprve nedávno a je, ještě není tak silná. Šmarja Tony, vložila se do toho velká ryba. Nemáme na to celý den, pořád stoupáš. Berem tuhle, čapla Tonyho ve spěchu za nohu a druhá ryba ji začala omotávat řasou. No tak tu v žádném případě, to si přece utírám zadek. No foj, vyjekly obě ryby a jako střela zmizely za prvním kamenem. Zblázníte, Nebuďte přece takový cimprlíny, teď už zase stoupám, a čím dál rychleji, pomoc! Volal Tony z výšky a pomyslel si pro sebe, že tu utírací nohu bude asi potřebovat dřív, než čekal. Rybky se ale za chvíli vzpamatovali a vyrazili za Tonym. Mu no to vám to trvalo? Vyhrkl naštvaně Tony, ale pak se trochu zarazil. Hm, díky, že jste mě v tom nenechali. Tahle noha je na uvazování jako dělaná. Omluvně natáhl k jednu ze svých pěti končetin. Ty si ji nejdřív podezíravě prohlíželi, ale Tony pořád stoupal a na nějaké další zdržování nebyl čas. Rychle tedy uvázali Tonyho na řasu, stáhli ho zpátky dolů k úpatí útesu a přivázali ho k výčnělku korálu. Tony byl celou situací notně zkroušený. Byl vydán na milost dvěma rybám, které.